Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Tentokrát to bude se stylem 121B, což je desítkový prémiový čínský středák. Nevím, jestli mám s tímhletím strojem nějaký replay. Já si myslím, že mám vlastně jeden, ale tenhle ten jako, tohleto fakt jako damageově hodně povedená bitva. Čím je tato bitva zajímavá, tak mimochodem, za prvý, tohleto byla 300 bitva s tímhle tankem, prostě tohleto byla... Po této bitvě mám prostě 300 bitva s tím tankem, ale to je minoritní. Tohle to byla 8. bitva zahraná na mém novém iPadu. Koupil jsem si iPad Pro 11-palcovej z důvodu, abych prostě zpátky hrál na touchi a prostě celkově byly streamy kvalitnější. A mám ten iPad jako svým způsobem na práci, takže pro mě rozhodně výhodná koupě. Hlavně těch 120 FPS, jak je fakt božích. A tohle to byla prostě 8. bitva na tom iPadu. S tím, že ty předtím byly naprosto tragický, protože jak má ten iPad Pro úplně jiný poměr stran, jak vlastně nemá rámečky nebo malý, oproti tomu iPadu 9,7 palců, tomu normálnímu z roku 2018, na který jsem byl zvyklý, tak se mi úplně rozházely tlačítka, takže to byl pro mě hrozný jako nezvyk, ale OK. Takže se s tím furt tak nějak jako učím, přece jen teďka jsem necelý dva měsíce nehrál na iPadu vůbec, takže to je pro mě ještě větší nezvyk, ale... Po téhle bitvě si myslím, že to nebude zas takovej problém. Tím teda jenom takový disclaimer, od tohohle toho videa všechny moje replaye a streamy budou hraný na iPadu. Takže se mě nemusíte v komentářích ptát, to hraješ na PC? Ne, od tohohle replaye budu hrát jenom na touchi. Takhle. Na streamu budu hrát na touchi a jakože replay jsou po ze streamu, tak to rozhodně budou na touchi. Takže pokud chcete vidět ještě moje lamení na touchi, než se s tím pořádně naučím live, tak dole v popisu tohohle videa je odkaz na můj Twitch kanál. Dejte follow a přijďte podívat, jak lamím s novým iPadem. Tak, je to teda 121B na mapě Normandie. 5 desítek na každý straně. A jakož já mám tenhle stroj hrozně moc rád, protože to je prostě kombinace, přirovnal bych to... Dělopodobný pademce, je to něco mezi ruským metkem a dělem z pademky, takže nevím, hrozně mi to vyhovuje. Vyhovuje mi to tím, že to je prostě fakt v podstatě ruský metko, to znamená tvrdá věž, vrchní pládně co ocinka, je to pohyblivý, obratný. A nemá to teda 310 alfu, tu malinkou alfu, co mají ruský metka, ale má to 350 alfu a má to velmi dobrý gun handling. Třeba Patton... M60, tolik ne, ale třeba Patton, Leopard a takhle, tak se hodně rozměřují za pohybu. Svým způsobem i ta M-ka, ale právě tohleto dělo se za pohybu rozměřuje fakt málo, proto mi to ještě jako víc je blížší, protože se to dá hrát jako, nebo to chování dělá hodně podobně, jako právě mají ruský metka. Samozřejmě ne tak excelentní, ale je to vážně paráda. Jak tohleta bitva... Opět bude samozřejmě zahrána se štěstím, to k těmhle těm hodně dobrým bitvám bývá. Vidíte, že tady mě už netka na začátku cinkla, doslova cinkla estovka, hečkem za 960. A já jsem jí poslal pěkný hit na roletku. Ale teďka tady budu fajtit s tou VZ120. Leopard mi tady pomáhá, tamhle se objeví zakempená shitbarna. Jelikož tohle dělá fakt přesně, tak tohle rána nebyla moc velký problém. Už mám 15 na cinkánu, jak nic. A ten cent tady teď jako docela pušnul. Sice za to umřel teda, takže nevím, jak moc to byl worf. Tady špatná rána z mý strany. Ale o tank míň máme, takže už prohráváme. Tady se mi povedla velmi pěkná sníky rána na kopulku toho prasete. To dělá fakt super, ono je schopný trefovat fakt jako nesmysly. Tady opět do roletky, ty je stovka 3D pořád héčínka. No a teďka ta stovka to nezahrála úplně šťastně, takže já ji tady budu párat do spodního plátu. Teďka trefím tady pěknou ránu pod tím, pod mrtvolou toho centa. A přijde tady teďka na mě E-PADMka. A kluci, kdyby byli chytrý, tak se teďka v těch dvou tankách seberou a zabijou, prostě přejedou ten horizont, jelnou mě, zabijou mě. Kluci chytrý nebyli. Takže já tady úplně zadarmo farmím damage, pademka mi střílí do věže. Mám už 3000 damage, 2200 na cinkáno. A zdaleka nekončím, prostě score je furt 1-1, mají na živo 6 tanků, mají ještě relativně dost HPček. Takže
naprosto bez problému. Další ding od Paremky, tentokrát už hítem. Estovka si vybral úplně jiný cíl, tady další rána do té Mky. Jo, takže prostě přemýšlím, jestli tohle video náhodou nenazvu Farming Simulator 2019 s pořadovým číslem 3. Protože už jste viděli EVBčku, už jste viděli 113 a tahle bitva není o ničem jiným. Teď si nemyslete, že všechny jako takhle pěkný damageové hry, 7000 plus damage, budou nazvané jako Farming Simulator. Samozřejmě, když se mi povede nějaká Intense 7-8000 se zajímavým průběhem, tak to nebude Farming Simulator, ale tohle to opravdu nebylo zase vůbec nic jiného. Tady jsem tu estovku trackl, teďka jsem ji trackl po druhý, ať vím, že už nemá opravy. Takže dostala mezi tím ránu, jinak cinkla mě za dalších 640, že už mám 3100 na cinkáno, neslech 5000 damage. A mají ještě 3 tanky, v podstatě plnou shitbarnu, skoro plnou S75, prase na půlce HPček. Ne, v tuhle chvíli jsem, jako už jsem si říkal, a tahle bitva by mohla být jako zajímavá, zajímavá. Takže najíždím si sem za tenhle bunkr a spodu tady prase, že prase ti dám hned jednu ránu, prostě bez problému. Ta 7.5 nám píkuje na to EVBčko, že jsem doufal, že nebude píkovat moc, ať mi nechá nějaký damage. Tady ta rána byla špatná, možná co jsem mohl udělat je počkat si, až se natočí víc a trefit mu vanu. Možná bych nepřišel o tolik hápek, nepřátelská estovka mě tady chválí za nice play. To nebyla vůbec jako nějak hezká nebo zajímavá hra, já jsem jenom prostě farmil nebohý nepřátelé, kteří prostě vůbec nevěděli. Najíždím tady na S75, jelikož to je fakt v podstatě Russian-like ruský metko, tak jako tadyhle, tenhle ten brawl není vůbec žádný problém. Tady trošku mě potrolila penetrace, takže tady objíždím tu S75, dávám jí ránu a jedu pryč, jinak ona mě cinkla na zadek, jedu si pryč pro ten damage. VBčko zabíjí S75, mám 6300 damage, 3-6 na cinkáno. Zatím bitva extrémně s prstem v nose. Zjíždím tady dolů z kopce, koukám kolem sebe, kde je ta shitbarna. Shitbarna se objevuje přede mnou. Grilly dává failhečko, shitbarna zabíjí grilla. Já jsem tady dal ránu 6700. 6981 tam bylo, narmoval jsem jí, tu shitbarnu 700. Dávám ránu shitbarně, bohužel jak mám proti třepinovku, tak ty hečka dávají málo damage a povedlo se mi tu shitbarnu ještě zabít, aniž by mi to EVBčko vyžralo ten kill nebo damage. Tady končím bitvu se 2 killama, necelých 3600 na cinkáno a velmi krásných 7512 poškození. Mko, high caliber, spojenec, 1643 base expu, já si myslím, že fakt jako luxusní bitva. 360 spotting, to bylo v podstatě jenom na ten track do té estovky, jinak tady žádnej assist nemám. Ta nemácká shitbarna nehrála špatně, jako tým tady něco málo nastřílel a vidíte, že jsem prostě nafarmil víc než polovinu všeho damage, který dal ten náš tým. Takže tahle ta bitva potěšila, fakt jsem se bál, že to bude trvat hrozně dlouho, než se na tom iPadu naučím hnedka 8. bitvu, takhle 7500 damage, což je fakt výsledek, který se nepovede každý den, takže z toho mám zatím dobrý pocit. Takže je to hodně fajn. Tak jo, já doufám, že se vám tahle bitva líbila, že se vám líbil Farming Simulator 2019 s pořadovým číslem 3. Pokud se vám líbilo tohle video, nejenom tahle bitva, ale celý tohle video, tak rozhodně můžete dát palec nahoru. V popisu tohohle videa je odkaz na můj Twitch kanál, kde pravidelně streamuju, takže pokud mě chcete vidět lamit s mým novým iPadem, na kterém zatím absolutně neumím, spíš si myslím, že tahle bitva byla výjimka, tak rozhodně dejte follow a přijďte se někdy podívat live. Tak jo, já vám děkuji za váš čas, mějte se moc pěkně a u nějakého dalšího videa se uvidíme, u nějakého dalšího videa nebo streamu. Tak jo, zatím.